do Prahy a to bude vzrušo. Erekce. Takže. Takže, kolik je hodin? 6:45 a všichni jsou na sračku, podívejte se na to. A teď sledujte, co jenom mluví. Mám, drž mi to vnesle. Počkej chvíle, teď. Staví a rozbil mi držku. Ještě ne, teď. Já Jo, Molině. To je berlivý alfa samice. Teď si sedlák připomněl, jak vábil samičky před rokem, když tady byl na škole. Tam si mě půjdem pěšku. Řidič ledově klidnej. Vůbec nevím, kde jsme, ale prostě furt jdeme rovně. Je tady krásně, slunko svítí. Všichni spí, ty vole. Řidič má tak promily nad bokem. Takže vypadám jak ty jsem nažralý jak a jsem ožralý. A vlastně všichni jsme tady ožralí, no. A když to vemem. Tak dva ožerové. Jo, dva. Vidíš se? Zamávej si. Kamíl, zamávej si. Seru. Tumič. Ahoj. Čau, čau, díky, díky, na zdraví. Ty vole, pan Tumič domluvil záchody a takže si jdeme vychcat. Nic, jdeme s náma. Máš pin? To se neříká. Ty krás, 81. Co kameruješ, pozerám ty kvůl. Děkuji. Myslím, že jsme se ztratili, to tady samý strop, ty vole. Já doufám, že se vám zatočí gibule jako mě. Takže, Tumič už nalejte jak žolík. Zle otevří. A co dáme ještě jenom? Asi ne, vole. Paca chce malý. Velmi spinká dáme ten kluk. Tohle hovado, to žere od rána strašně a už neví, co mluví. Jsme na Borůvka. Ty vole, tak už jsme v Praze, u Broudovka jako v Trojníně. Všichni jsou veselí. Ne, já jsem smutný. Dáme toho hovado žvejká. Ty krávo, veselý a nažraný. Ano, Čopovi se točí celý svět. Nesunovej ty brejle. A tamhle Radek, co nám k tomu povíš? Už jedu. Takže jsme stále v Praze, asi jsme zabloudili. Jezdíme furt do kola, aby to přijde. Voda mu teď řidič, ty vole. Řidič, to vysel. Tady je má co, na to žijí, vole. Dobrej zadek.
pohodě, na zelenou. Kámo, to je náš řidič, to bude utek. Takže, přemýšlíme, jestli budeme parkovat dneska, nebo ne. Já to vysra. Tohle hovoro tady troubí už asi týden. Jsme tady, Miláčkové. Česká energetika AS. A my musíme na slávy. Tak tady ta malá sičkovina se mi strašně líbí. Má strašně sexy kolečka. A červený proužek. In Alabama, she